Vítejte při sledování turnaje GCF26, zatím největší a nejlépe obsazený turnaj, který se asi kdy konal na české půdě. A společně se mnou vás vítá také Michal Hammerschmidt. Dobrý den. Budeme sledovat první zápas celého večera, který se uskutečnil v kongresovém hotelu Clarion v Praze na Vysočanech a jako první přichází do klece liberecký Jan Malach. Zajímavý borec, který už má za sebou 5 zápasů. Je šikovný kluk, trénuje u Martina Berky, BFC Liberec a vlastně Zem, první Liberec. Hodně stand-upový fighter, zápasy ukončuje v postoji, čili si myslím, že výborně vybraný kluk do prvního zápasu. Tady už vidíme přicházet do klece, v podstatě turnaj byl třikrát, nebo turnaj je třikrát vyprodán za sebou. Dvakrát se museli přidávat židle a nakonec i místa na stání, teď tedy mají všichni své místo v hale. A tady přichází jeho soupeř Marek Bartl, borec z KBC Příbram, respektive KBC Přerov, děkuju. Borec, který má na svém kontě 7 zápasů, 5 vítězství, 2 porážky a své poslední vítězství sbírá především na Slovensku. On hodně zápasí na Slovensku a my musíme říct, že se připravuje pod Tomášem Tomigou, který mimo jiné připravuje výborného fightera v K1, Romana Kleigla. Takže tady se dalo očekávat stand-upový zápas, protože Marek ty zápasy jak ukončuje hodně v postoji. To zápas, který budeme sledovat ve váze do 77 kg. Tady jsme právě viděli Tomáše Tomigu, které určitě znáte právě především od Romana Kleibla, bývalého vítěze turnaje K1 v Praze. Zájemná, nebo respektive bilance obou borců, 21 let Malach, o rok mladší Bartl, ale o pár zápasů zkušenější a především v současné době také Bartl více vítězí než Malach. První ze 3 kol po 5 minutách. Tak víme, že si Malach hnedka naběh do gilotiny, že ten strh neměl připravený, nepovedl se mu a teď je docela ve velkém ohrožení. Ale dostal se z toho šikovně a souboj klinč upletiva. Často hodně rozhodující v zápasech podle pravidel MMA. A znova gilotina nasazená od Marka. Znovu špatně. Jinak pro diváky, aby to měli trošku líp se orientovali, tak Marek Bartl má červený rukavice, červenou pásku kolem rukavic a Honza Malach modrou pásku. Takže trenky mají barva černý. Tady trošku pro diváky hluchá pasáž, kdy ty borci jsou toho pletiva v tom klinči, ale velice fyzicky náročný. Pár dobrých kolen a dobrá přední od Bartla, kterou zastavil Malacha v pohybu dopředu. Jsem ten Marek jako uvolněnější, tady mu tam ty ruce po trošku líp. U Malacha je vidět, že by asi chtěl jít na zem, už po druhý se tam zkoušel o takovej takedown, ne takedown. A znova takedown a znova se mu ten strach nepovedl a znova si naběhl do té gilotiny. Ale Marek jíka neutahoval a pouštěl to hnedka. A slyšíme Tomáše Tomigu, který pozbuzuje Bartla právě v tom stand-upovém způsobu boje. A Bartl zatím pouze do vzduchu se svým údery. A zatím oba spíše zaměřují svého soupeře. Ani jedna taktika zatím vlastně není úspěšná. To je dobrý low kick. A ještě jeden. Ten už byl o něco víc. Tak do třetice a evidentně toho Malacha začíná trošku zlobit. No,
Marek zatím v těch prvních dvou minutách aktivnější oproti Honzovi. Krásné koleno, při kterém šel Malach znovu do pokusu o takedown, ale znovu zachytil tu jednu nohu poměrně ledabile. Teď to vypadá, že by už mohl vzít konečně Bartla na zem, ale ten to znovu ustál. Znovu tam měl tu biletonu nasazenou docela nebezpečně. Ten Honza tam chodí, jak si říkal, ledabile a nemá to připravený ten takedown. Takhle Marka na zem nedostane, akorát si nabíhá do těch nebezpečných technik. Další low kick od Marka. Takový pátý, šestý v tomhletom prvním kole. Už je vidět ta noha, trošičku tam natýká kolem toho kolena. Krátké údery Bartla. Chybí mu tam těch 10-15 cm, měl by si přeskočit k tomu soupeři. Zatím nejvýraznější úder je znovu tenhle ten kop, low kick. Přesně nad koleno soupeře. Mimochodem v UFC teď víceméně nová technika, že ten low kick se kope pod koleno v posledních turnajích. Hodně do lítka, protože v tom UFC přece jenom ty borci se to už naučili chytat. Bylo to nebezpečné, často končili na zemi, takže nyní to víceméně obíhají a kopou to pod lítku, kde to je ještě bolestivější než na to stehno, ten čistý thaiboxerský kop. Přesně tak. Jsme hodně v polovině druhého kola. Prvního kola. Teda v druhé polovině prvního kola samozřejmě. Poslední 10 vteřin a ještě další low kick a ještě jeden a už to Malacha docela láme, tahle ta kosa Bartlova. A víceméně můžeme říct, že právě na ten low kick Bartl to první kolo zřejmě vyhrává. Určitě už je první kolo 10-9 pro něj. Minutě odpočinku se oba barci vrací zpátky do klece. Já musím teda říct, jsem hodně překvapený tím Markovým pohybem. On opravdu má, ty ruce má výborný nahoře tu obranu, jo? Že sice nezasahuje tolik, já bych si představoval, ale má výborný ten postoj. Hejbe se, ruce furt se mu hejbou. Je vidět, že udělal obrovský pokrok za ten poslední rok. A to se mi dá říct i o Honzovi, který ale trošičku tahá za kratší konec, dá se říct teďka už, díky těm kopům a díky tomu pohybu toho Marka. Nechal si to lehce utéct v postoji a teď už má obavy z toho jít dopředu, jednak tam nakoupil jednou koleno a vidíte, jak tu nohu neustále zvedá přední. Už nechce moc inkasovat to rozkopaného stehna. Ale nedaří se. Znova další a další. Je vidět, ten Marek si počíná hodně zkušeně, že nikam nechvátá, počká si. Opravdu se mi velice líbí. Další kop. Tak a teď konečně Malach bele Bartla dolů. Ten zkouší vysoký guard a možná triangle. Což se ale nedaří. A tohle by měla být pozice pro Malacha. Teď má tu možnost ten zápas otočit a ve svůj prospěch. Ale zatím tam je velice pasivní takhle. Takhle ho neotočí. Měl by začít pracovat trošku. On teď zbytečně se od něj šel pryč, ale... Víceméně chyba Malacha na zemi, že nechal takhle rychle Bartla postavit, protože v tom postoji tedy zatím rozhodně prohrává. Hleda, že bych chtěl sbírat body takedowny. Takhle to by musel na té zemi trošku kontrolovat. Další pokus o takedown, úplně stejně jak v prvním kole. Jde tam, jak si říkal, je tam laxně, není to připravený. Slyšíme tam i právě z rohu Jana Malacha dynamicky do těch strhů. Tak znovu další pokus, teď se zdálo, že má zachyceno dobře pod nohou a dává Bartla na zem, takže další takedown, ale v zápětí si nechá Bartla utéct. Podrží nohu, Ford kdyby šel dopředu, tak by tu šanci měl dostat toho Marka pod sebe. Uvidíme, jestli ho tam dostane, protože je hodně pasivní na té zemi. Do
roket, který tam Bartu dal ze strany nepříjemný, ale znovu tedy po třetí v tomhletom kole i Malach bere na zem. On musí začít pracovat i na té zemi, že jo? On to jenom dostane na tu zem a tam nic. Naopak Marek, další loket. Jo, úder loktem na hlavu. Nakonec si s ručníkem kolem krku Martin Berka, který nedávno vyhrál svůj zápas v Liberci po návratu. Teď ale Bartl znovu zkouší. A má tam triangel. Má tam triangel přes ruku, ale dobře nasazený. Škrcení nohama. Malach to zkouší utáhnout, ale už odklepal. A prohrává tenhle ten první zápas na tomto turnaji. A samozřejmě svůj zájemný zápas s Bartlem. Pěkně zakončená technika od Marka a pěkný zápas od obou a hlavně Marek se mi velice líbil. Opravdu šel hodně zkušeně a tady vidíme Tomiku juniora. Pojďme se na to ještě jednou podívat, ty rozhodující momenty. Tady jsou ty v podstatě dobré momenty, ty dobré strhy a porazy, které předvedl Malach v tom druhém kole. Ale nedokázal toho využít ve svůj prospěch víc, tady měl víc pracovat, tady krásně nasazený škrcení nohama. Triangel od Marka a pěkný vítězství pro něj. Pro Bartla tedy v osmém zápase šesté vítězství. A pomalečku se prokousává k těm zajímavějším soupeřům, kterých je dost a dost v 77 kg. Jak v České republice, tak na Slovensku. Je to v tuhle chvíli hodně exponovaná váha. Pohodu pro sportovní výkony od těch nejmenších amatérů až po profesionální šampiony vám přináší Pohoda Finance.cz, úrazové pojištění sportovců pro všechny úrovně.